Jmenuji se Kuba. Můj příběh začíná v době, když mi bylo 11 let. V dětství mi zemřel táta. Máma se o mě starala sama a neměli jsme moc peněz. Tak prosím vás, kolik stojí tady ten? 25 korun. Neměl jsem ani na to, aby jsem si zašel do cukrárny. Kámo! Čau. Jo, tak jo. Nic. To jsem si mohl myslet. Tak jak jste se dneska měli? No, další pětka z matiky. Děláš, jako kdyby tě měl někdo rád. Jo. No jo. Tak jo, já už jdu. Pokoušel jsem se najít si kámoše, ale nikdo se mnou nechtěl moc bavit. Ale v ten den jsem měl můj život změnit k lepšímu. Rozhodl jsem se přihlásit do fotbalového klubu. Jsem tu správně na fotbalový trénink? Mhm. Chci se přihlásit? Jo. Tak mi to tady podepiš. Díky moc, že jsi se přihlásil do FC DDMP6. Pojdem cvičit. Jdem, kluci. Vítám vás úplně na prvním tréninku v nové sestavě, v nové sezóně. A teď se ukáže, co ve vás je. Bruno střílí strašně vedle. Možte, ty taky, ale už trošku líp. Adame, pořád blbý, ale ještě by to chtělo trošku zlepšit. Víc tréninku, je to v pohodě. Jakube, ty to máš super, ale musíš trošku zlepšit tu rychlost. Fotbal mě začal hodně bavit. Často jsem trénoval a byl jsem čím dál lepší. Hele, tady je článek o tom našem novém hráči. Nový talent. Mladý hráč FC DDM Praha 6. Je zázračně nadaný. Během prvního zápasu hráč střelil 5 branek z 5. A hele, tamhle jde. Je čus, kámo, pojď sem. Co si čtete? Článek, jsem tobě. Novina. Jsi fakt dobrý, hele. Pustý. Chtěl by to nějakou oslavu pořádnou. Tak dneska večer přijďte ke mně. Jo, tak jo. Tak jo, tak čau. Jo, tak čau. Novému hráči Jakubovi k výtečnému výkonu při prvním zápase. Máš opravdu talent, neměl by si z toho vůbec vzdávat. Ty to dotáhneš někam dál, než jenom v České republice. Bylo mi špatně kvůli včerejší oslavě, ale věděl jsem, že musím trénovat dál. Čau. Čau. Co se stalo? Rozchod, ven! Běžte pryč! Co se stalo? Bolí mě noha. Bolí tě noha? Jo. Hodně tě bolí noha. Zabolí za chrenku, co tady ještě děláš? Vážený pane, vítejte v mé ordinaci. Dejte mi svou průkazku v zdravotní pojišťovny. A jak dopadl ten rentgen?
No vidím to bledě, podívejte se sám. A co to pro mě znamená? No, vzhledem tomu, že to je těžká zlomenina nohy, která se blbě hojí, tak asi hodně dlouho, ne-li nikdy už nebudete moc hrát fotbal. No a asi vám to tady předepíšu aspirin a vyzvedněte si ho v nejbližší lékárně. Mm-hmm. Tady máte recept. Cože? Už nikdy nebudu moc hrát fotbal? Nechtěl jsem tomu vůbec uvěřit. Ignoroval jsem rady doktorů, rozhodl jsem se, že se nevzdám a půjdu trénovat dál. Čau. Nazdar, už je super. Tak jdu hrát. Nahraj. Au. Oh, dobrý? Jo. Pohoda? A to je konec mojí kariéry. Fotbal jsem si už opravdu nikdy nezahrál. Mám teď pocit, jako bych ztratil polovinu sebe. Můj život ztratil smysl.